Ahoj, děti! Strana označená J3 je zakončena čtvrtým cvičením. Podobné cvičení jsme již dělali, proto si myslím, že ho zvládnete samostatně. Přečtěte si zadání, ano, přerušte video, vyřešte a vraťte se, porovnáme řešení a interaktivní cvičení bude navrh. Tak se dejte do práce. To bylo asi jednoduché. Zadání znělo přečti a zakroužkuj. Ano, nakresli nebo napiš J do kroužku. Takže velké J, malé J a čteme společně. J, P, O, J, T, I, J, L, M, J i. A tím jsme splnili první část úlohy a teďka do kroužku ta j. Takže jedno je tady, to je jako vzor, hned první písmeno, tady. Pozor na tohle, to je i, má to tečku také, ale nejde to takhle dolů. Až j je tady a ještě tady. Tak i já porovnám své řešení. Tak dáme to takhle na to. Dobře, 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 dobře. Výborně. No a nyní poslouchejte kolegu a volte políčka podle barvy. O. Kde je O? Tady, zelená pastelka ve vašich rukou. A. T. T. I. I. Dlouhé I. I. Ano, teď krátké I. O. O. Nespěchám. Stíháte? S. S S J J L L, L. E E U U e e m m p. p p u u a to by stačilo důkladně jsme si procvičili znalost malých písmen